milí čtenáři, také zbožňujete kávu? A vím, lidi se dělí na čajové a kávové. Já jsem klasický doktor kávičkář, takže kávu miluji, obdivuji, zbožňuji a občas se dokážu kafem nebo kofeinem v ní obsaženým velmi předávkovat. Proto jsem si taky předsevzala, že vám něco řeknu o kávě v souvislosti s jarní únavou nebo obecně s únavou a vyčerpáním. Kávu totiž používáme jako první pomoc nebo nástroj pro oddálení únavy. Ale to, co byste si o kávě a kofeinu měli zapamatovat, je to, že je to především tlumič útlumu. Tlumič útlumu je taková zvláštní slovní kombinace, ale je to tak. Kofein obsažený v kávě, kakao, čaji, zeleném čaji, v mléčných produktech s obsahem čokolády nebo i v mléčné čokoládě, no a samozřejmě i v energetických nápojích, se vždy pomalejc nebo rychlejc uvolňuje v organismu. Vstřebává se přes střevní systém do jaterního metabolismu, provokuje trošku žlučové kyseliny, no a pak se dostává do krevního oběhu. A protože to je molekulka, která je malá, drobná a tělu většinou v krevním oběhu nevadí, tak stimuluje nervová zakončení tím, že se na ně naváže. Potíž s mozkem je, že kofein se v mozku váže na adenozinové receptory. Adenozin je látka, kterou tělo produkuje, když už hodně pracuje a začíná být unavené a spoustou adenozinu si vlastně tělo říká o odpočinek. Když však vypijete kávičku a dostanete do těla kofein, tak se kofeinové molekulky navážou dřív na ty receptory a jak kdyby oklamou tělo a řeknou mu, že vlastně není unavené. A to je vlastně jediná nevýhoda kofeinu. On nám v mnoha případech prospívá. Prokazatelně působí pozitivně na tukový metabolismus, ovšem v čisté podobě, nejlépe v té podobě, kdy ho dostanete pouze ve formě vodního roztoku. Pokud si tam dáte hodně smetany, hodně cukru, hodně mléka, hodně ho naředíte, nebo naopak holdujete jenom turkům, kafe, které je zalité a vlastně zůstanou tam veškeré hořčiny přítomné v kávě, tak velmi zkomplikujete samotný nástup účinku kofeinu, který by vám velmi mohl pomoct v jistých chvilkách. A zároveň způsobíte, že vaše tělo musí reagovat na spoustu jiných chemických látek. Už mnoho let se ví, že v kávě je zhruba 1000 různých chemických substancí. Nic nepřátelského, všechno jsou to látky, které navzájem harmonizují chuť. Ale jestli bych vás chtěla k něčemu motivovat, tak bych byla ráda, kdybyste toto jaro trošku poexperimentovali s kávou. Možná uberte trošku mlíčka. Zkuste jiný druh úpravy. Ti, co máte rádi kávu formou turka, zkuste French press, zkuste ji stlačit, ten lager z kávy, a zkuste si pak nalít čistou nebo filtrovanou kávu. A uvidíte, zdali na vás bude lépe působit, rychleji, zdali vám pomůže zbavit se dočasně únavy. V každém případě experimentujte ještě i se svou vlastní tolerancí na kofein, protože je vědecky dokázáno, že během 3 až 4 let se vybudovává už poměrně velká tolerance na kofein, což znamená, že každý den člověk musí přijat dávku, která je vyšší než 100 až 200 mg kofeinu na to, aby mu vůbec zafungoval. Pokud si tedy kávu užíváte jako denní rituál nebo součást společenského kontaktu, máte to rádi, sedáte si v rodině ke kávičce, tak rozhodně to dělejte dál. Pouze vyměňte způsob nebo zkuste experimentovat s různými úpravami kávy. Velmi bych vás ovšem ráda upozornila na to, že v dnešní době málo kdy vnímáme, že kofein je opravdu obsažen i v mnoha energetických nápojech, v Coca-Colách, Kofolách, Pepsi-Colách a je ho tam hodně. V jednom deci běžného kolového nápoje, a teď nemluvím o značce, je obsaženo 10 až 20 mg.
kofeinu. A v jedné malé kávičce je sice obsaženo jenom 60 mg na 1 deci kofeinu, ale máte ho hned, máte ho v přiměřené teplotě a pozbudí vás zhruba do půl hodiny. Když to kolové nápoje volně popijeme v malé množství, které způsobují pouze to, že se nám v průběhu života pak zvyšuje tolerance na kofein. Chcete-li tedy zůstat kávovými gurmány a chcete si ji vychutnat pro mnoho přínosů a kladu, které káva má, omezte v průběhu dne jiné kofeinové nápoje a vědomně si vychutnávejte kávu, pokud možno neskomplikovanou jinými příchutěmi. Děkuji.